Tak čau lidi, zdravíme vás na dnešním serveru Merveru, zdraví vás Sindadax a kámoš Fanny Daniel. Ahoj. Takže, jako na každém serveru bychom si měli prohlídnout pravidla. Tak jdeme na pravidla. Mhm. Tak se nám ukažte. Omlouvám se za lagy předem, tak si je můžeme přečíst. Zákaz prostě nadávat, urážet a hádat se. Nik nebude sprostý. Za druhý PvP je dovoleno tam, kde je to umožněno pozemkem. Ježiši. Jakže tamhle za druhý a za čtvrtý už to, teda za třetí není. Nech to být. Za čtvrtý zákaz krádeže obsahu truhel nebo staveb, kde je cedulka. Za pátý je přísně zakázáno griefovat server nebo ničit. Za pátý zákaz podpalování staveb, teda za pátý A a za pátý B. Zákaz hackování, já hacky nemám, takže se neboje. Zákaz vydávání se za jiné hráče nebo adminy, to jako kdybych se vydával za Minecraftáka. Budovy musí být označeny cedulkou se jménem vlastníka. Za osmý zákaz kopání jam končících se skorou bedrocku. Takže za devátý zákaz nechávání bordelu všeho druhu, například stromů. Za 13. respektujte administrátory, nenadávejte jim a řiďte se jimi. Za 4. dodržujte v chatu netiketu, nehaňte server. Do globálu chatu pište jen důležité zprávy. Nežádejte adminy o změnu času, počasí, gýbnutí surovin. Doplňující pravidla. Vaše stavby musí nějak vypadat, stavte pěkně. Za druhý, nepište svoje dotazy na adminy přes Messenger. Pokud máte dotazy, pište je rovnou, nemusíte předtím oslovit. Dobrý. Tak, jak vidíte tady ten nádherný nápis Merver. Ten se mi tady asi nejvíc líbí. Pak ještě ten krumpáč a ten meč. Mohli bychom se jít podívat na náš nádherný a velký shop. Ano, to bychom mohli. A tady je socha Tombikose. Dobrý admin. A jinak fakt se moc omlouvám za ty lagy. Když já natáčím tím trapsem, taky mám pořádný lagy. Tak tady vidíte tento úžasný, prostě nejlepší shop, který jsem kdy viděl. To není ani prostě na nějakým, no nevím, prostě je to fakt nejlepší shop, co jsem kdy viděl. A ještě jeden dodatek, Jirko. Ano? Když zabiješ třeba prasátku nebo zombíka, nebo prostě Dostaneš z ní peníze. Ano. To je taky takovéhle té různé moby. ano. Tak vidíte nádherný shop. Ale nechce se mi líst nahoru, bolej mě nohy. Takže půjdeme zpátky. No, mohli bychom si ukázat tu naší PvP arénu, která je asi ze všeho taky nejhezčí, s tím nápisem. A napíšeme rovnou var. No, jsem tam. Takže tady ji máme. Jaké jde? Doby hrad PvP. Ano, tamhle je. Už je docela dost dobitej. Čus, bouchni mě, kolik mi to bere. No, nic, já. Mě to ubralo zatím 4 srdíčka. A dohromady? 4,5. No, to jde. Ale nic moc. Já ti dám nic moc. No, je to nic moc, prosím tě. Ty machírku. Pojď ne. Ne, Proč ne? podám si tě ve škole. Tak jsem tě. Jsi takový slabý a mrňavý. To je jedno. Chodeš tady. Fajn tady.
Takže tady vidíte nádherné věžičky. Pak nám to tady píšou. Ztracené itemy nenahrazujeme. Aha. Vstup na vlastní nebezpečí. No tak to já bych po někom nechtěl platit, jako. Zákaz používání výhodnosti. Chápu. No jo. I tento server jsem zase dneska začal rozehrávat. Jak už jsem tady registrován hodně dlouho. Tamhle vlevo Spleef Arena. Jaká uzavřená. A vpravo PvP Arena. Jo, tady zase vstup na vlastní nebezpečí. Jak vidíte, prostě nádherné. Tady takhle to oblejzání. Fakt miluji. Prostě vážně pěkný server. Připojte se na něj. IP bude v popisku videa. Je to vážně pěkný server. No prostě nevím, co bych k němu dodal. Akorát je mi líto, že VIP nemá kreativ. Ale jinak jsou tady dobrý adminy, já je respektuju. No a ty, Fanny Daniel? Já je taky respektuji. No tak to je dobře. Jo, pak jsem vám chtěl ukázat ještě něco. Je to nějaký nový. A takový boxerský ring, něco takového. Rovnou ho vyzkoušíme s Martinem, kdo vyhrá. Ale jenom pěstma, jo? Tak jo. Víš, kam jdem? Ano, vím. Počkat, co je to tady? Konzole. To nepochopím. Upálit. Ježiši, to bude nějaká sebevražda nebo co? No, tak můžeme jít. Tady jak vidíte. Bojová arena bez meče, brnění, kdo vystrčí soupeře. Tak si sundej brnko. Ale já chci jít tady na tu stranu, protože kdybych spadnul, možná tam tak cítnu. Nebylo. No, takže 3, 2, 1. Teď. Kdo koho vystrčí díl? Ježiši. Ne, no, prohrál jsem. Dáme ještě jedno. Yes, jupi! Ještě jedno dáme. 3, 2, 1. Teď. Šáša sign. Dedax. Ježiši, ne. Jen tak to bylo, nebo jsem přešla? Nevím. Ježiši, máme se tlačit a ne mlátit. Mně to přijde, že když tě vytlačím, takže už dávno budeš mrtvej. To ne, prosím tě, jsem vybral teprve jedno. Ježiši, málem jsem vypad. Tentokrát šáša sign. Ty vo. Málem už to bylo. Jo, vyhrál jsem. Sakra. Dobrý, 1-1. Vidíte můj skin Čáši, sign Dadaxe. Tady. Vidíte, že je tady hezký plugin, dáte vykřičník před to, co chcete psát v chatu a napíšete třeba LOL. A píše vám to žlutě. Jak to píše třeba LOL. Vidíte, píše vám to takhle. Je to výborný server, takže teda, jak jsem říkal, IP bude v popisku a my končíme. Tak, zdar lidi, zdraví vás, Sign Dadax a Fanny Daniel. Čus! Mějte se. Čau, čau.